Krásný dobrý večer při našem pořadu Kašpar na čekané. Hned na začátek se omluvím za drobné technické problémy, které nás donutily k tomu, abychom zpozdili začátek, ale nebyla to chyba na naší straně, byla to evidentně chyba Facebooku. Nicméně jsme tady a těšíme se na vás, stejně jako vy se těšíte na nás. Tak, dnešní téma máme dětství. Je to proto, protože se blíží Vánoce a Vánoce jsou podle mě hlavně o dětech a o dárečcích a o tom dělat si radost. A tak jsem si řekla, že téma dětství se mně bude líbit a dobře se na něj určitě vzpomíná a hlavně se dá na hosta vytáhnout spousta zajímavých věcí, které byste se o něm nikdy nedozvěděli. Já na začátku vždycky mívám historické okénko, které dnes nemám, protože co bych říkala o historii dětství, ale našla jsem si na Wikipedii, co to přesně dětství znamená. Já to opět přečtu, protože to bude přesnější, než kdybych to parafrázovala. Tedy, dětství charakterizuje vývojovou etapu lidského jedince od narození po dospělost. Dělí se na období novorozenecké, kojenecké, batolecí, předškolní věk, mladší školní věk, starší školní věk, neboli pubescence a období dorostové. Termín dětství není přesně daný a může zahrnovat různý obsah let v lidském vývoji. V mnoha zemích existuje legální věk dospělosti, to znamená zletilost, kdy dětství oficiálně končí a osoba se stává právně dospělá. Tento věk se nachází v rozmezí 13 až 21 let, ve většině zemí je to 18. Tak tolik o dětství Wikipedie a já doufám, že budeme zábavnější. Mým dnešním hostem je má skvělá kolegyně, herečka, spisovatelka, někde jsem se dočetla, že i komička, no uvidíme, Monika Zoubková. Ahoj. Ahoj. A zapomněla jsem říct, že jsi taky skvělá kuchařka, co jsme tady viděli, myslím, že hned ve druhém dílu. Skvěle si uvařila krupicovou kaši, děkuju. Už to doma nedělám jinak. Jo. A taky jsi maminka, samozřejmě dvou dcer. Mm-hmm. Tak, ahoj Mončo. Ahoj. Jo, vítám ahoj. Tě tady. Mončo, prosím tě, ty pocházíš z Krnova. Ono se to špatně i vyslovuje, hrozně, že je to dálka. Je to dálka. Přemýšlím, jestli jsem v Krnově někdy byla. No to nevadí. A pocházíš převážně vlastně z lékařské rodiny, je to tak? Jo. Moji rodiče jsou lékaři, dědeček byl zubař, zubní laborant. Moje teta je zdravotní sestra, nebo byla. A předpokládalo se, že já budu lékařka. No, já jsem ráda, že se to nestalo. Evidentně nejseš. Protože by umřelo hodně lidí. Seš mimo jiné prostřední ze tří dětí, je to tak? Máš dva sourozence? Jo. Já mám starší ségru, Hanku, a mladšího bráchu Vlastimila. Říkám to schválně, tyhle jména, protože máma je taky Hanka a táta je Vlastimil, takže vlastně, když se volalo u nás doma, tak oni nevěděli na koho, takže mohli dělat, že neví, že je to na ně, sourozenci, ale když se zavolalo Moniko, tak no, to bylo jasné, že to jsem teda já. Teď jsem právě chtěla říct, že u Moniky se to asi moc úplně jako... Ne, já jsem se zavřela na záchodě většinou a dělala jsem, že tam potřebuji být co nejdýl. Tak jsem unikla pracem domácím. Fakt? Na koho jsi to hodila většinou? Na ty sourozence, no, na oba dva, oni to se podělili. No, tak dodělat, přesně tak. Ale tohle to bývá privilegium nejmladšího, ne? Ne prostředního? No, bývá, ale tak já jsem si to pozměnila. Co šikovná. Už tehdy. Cítí se být pořád dítětem? Já myslím, že jo, že jsem hrozně dětská a vymýšlím pořád nějaké blbosti. Když byla dcera starší, asi tak ve třetí třídě, ona si udělala k nám kamarády a když odešli, tak říkala, mami, oni se mě ptali, jestli nejsi dementní. A já jsem říkala, co jsi jim odpověděla? A ona říkala, že jsi? Já jsem říkala, to jsi odpověděla správně. Takže, protože já pořád něco vymýšlím, pořád mě to hrozně baví a myslím si, že jestli si děti myslí jiný, že jsem dementní, mě to vůbec nevadí. No tak ono se říká, že demence v podstatě je návrat zpátky do dětství. Přesně. Takže já jsem stále naprosto dítětem. V pořádku. Jenom pod tento náš rozhovor, že se bavíme o dětství, já jsem na Moniku vyštrchala pár fotografií z jejího dětství, takže je během toho rozhovoru uvidíte. Jo, Monika je nevidí a to je dobře. Jo, vyštrchala jsem pár starých fotek. To tak až se pak podíváš ze záznamu, tak to uvidíš, co tak tam to nevím, jestli chci úplně vidět. Mě říkali, když jsem byla malá, že jsem Judy, opička Judy. Já když už jsem se narodila, tak jsem byla chlupatá hodně všude, protože jsem se narodila asi 3 týdny po termínu, takže jsem měla všechno přerostlý, byla jsem svraštělá, dost ohavné dítě jsem byla a nezůstalo mi to. Já jsem chtěla říct, že tuhle fotku jsem nenašla.
Ano, že Judy, fakt, opravdu Judy. A navíc jsem asi do 6 let dělala, že jsem dement, opravdu. Jo. Že jsem, jako třeba na Silvestra mě postavili na stůl a já jsem hrála dementa. A to tě bavilo? No, tak vydělávala jsem si tím už tenkrát. Vydělávala jsi už tenkrát? No tak jak to bylo jasný, že nemůžeš být jako lékařka nebo ne. Zubařka. Jako představ si v ordinaci, kdybych tohle si stoupla na stůl a hele, to by třeba k tobě pacienti chodili rádi? Že by se aspoň pobavili, když no už jim je blbě, že jo? Třeba by se nebáli. Já to ještě zvážím. No, psycholožku nebo psychiatričku bys mohla dělat. To by je rozesmálo. A nebo by rovnou si dali mešli. Přesně. Ale neboj se, já jsem tam přihodila, myslím, dvě fotky i svoje, abych tě v tom úplně jako nenechala, děkuju, takže tam jsou možná i jako dvě děkuju moje fotografie taky z dětství. Skvělý. Taky jsem, mě do 16 si mysleli, že jsem kluk o mě. A ty nejsi? Ne, mně se dokonce stalo, že když jsem byla v první třídě, tak přišli nějaký lidi a točili reklamu na BESIP, na takový ty bezpečnostní prvky na oblečení. A teď si vybrali ty děti z té třídy a teď řekli, je a tohle chlapečka, tak toho si vezmeme taky. A já jsem netvrdila, že nejsem chlapeček, oni to teda pak během natáčení zjistili, ale aspoň jsem se zatočila v reklamě, už jako v první třídě, no, jako chlapeček. No, takže do 16 let si o mě mysleli, že jsem chlapeček. No to je dlouho si to mysleli, no tak to nevadí. Ne, to nevadí. Je nějaká historka z dětství, kterou si pamatuješ, nebo co si pamatuješ jako prvního z dětství? Dokážeš si vybavit? Jako úplně. Jedno z prvních určitě se vztahuje k Mikuláši. K nám přišel Mikuláš a čert a anděl a od té doby už nesměli přijít. To si tak vyváděla? To jsem byla tak v šoku. To bylo tak veliký, tenkrát se fakt děti děsili, nevím vlastně, no, jak je to dneska. No, strašně. A tenkrát to bylo hodně, hodně měli pytel, strkali tam mýho bratra. A já jsem opravdu, myslím si, že jsem byla hodně, hodně z toho špatná dlouho. A tak už nikdo nepřišel, tenkrát byly opravdu řetězy, byly opravdu bylo to veliký strašně. A pak nás tahali. Mě teda netahali, ale taky mě jednou se snažili narvat do toho pytle. Hmm. Tak od té doby taky máš ten problém. Dneska už se jich nebojím. Dneska už jsou na to jiný, který se bojí. Ale hele, myslím, že ještě loni jsem se bál. No ale já to tím pádem nedělám ani svým dětem, protože vlastně nebo dělala jsem, chodila jsem s nima na Mikuláše, na anděla, na čerty. No a když jsme byli před asi 4 lety v divadle v Rubínu, tak tam Lukáš Příkazky byl taky tak veliký jako čert, že od té doby taky moje děti odmítají. Fakt? Takže si prošli taky, ano, tímhle. No vidíš to. Tímhle běsem. No my jsme byli, teď o víkendu jsme byli taky, jsme šli takovou jako čertovskou mikulářskou stezku, byla to moc hezká. A my jsme šli se synem a s jeho kamarádama a jeden z těch kamarádů viděl toho čerta a volal na něj. Říká, ježiš, to je ale fejkovej čert, ten nemá ani ocas. Ale zvláštní bylo, že ve chvíli, kdy se čert zeptal, kdo to řek, tak se nikdo neozval. Vůbec nikdo. Jenom se ozvalo, já ne, já taky ne. A vzhledem k tomu, že byli tři. Takže bylo maminka. Celkem jasný, kdo to byl. Já jsem se o tobě dozvěděla, že ty máš do dneška jednu svou kamarádku z dětství, kamarádku Pavlu. Mám. Já mám taky jednu takovou kamarádku a právě od ní tady mám dva plišáčky, které jsem dneska přinesla a jmenujou se Happy a Smile. A ty mi vydržely, hele, opravdu mi to mají takhle napsaný, jeden má Happy a druhý má Smile a ten jsem dostala od mojí kamarádky tímto zdravím Zorku, jestli se kouká. Se kterou jsme nové kamarádky už od jesliček. Takhle dlouho? Dlouho, no. No, tak já s tou mojí kamarádkou, vlastně my nejsme školní kamarádky, ale jak jsem chodila do hudebky na housle, tak ona chodila taky na housle. K jedné paní učitelce jsme chodili a tam jsme se vlastně vždycky domluvili, kde se potkáme, co tenkrát nebyly mobily, nic, jo, takže co mělo být, tak muselo platit. A vlastně to kamarádství trvá kolik... Tím ale prozradím, kolik mi jenom hodně dlouho. A pořád se vídáme a vidíme se hrozně rádi. Ale vidíme se málo, no. Ona stále v Krnově. Jasně. Takže přece jenom je to hodně, hodně daleko. No, my jsme spolu chodili do jesliček a pak do školky, do mateřské, ale na základku jsme chodili každá jinam, teda, takže to už jsme, ale naštěstí moji rodiče koupili chalupu ve stejné vesnici, jako měli chalupu její rodiče, takže teď tam jezdíme my a setkáváme se tam i tak jednou za 10 let se nám tam podaří se potkat. Jinak ona je naštěstí z Prahy stejně jako já, takže se vídáme. Že na minulý týden jsme byli, jako se viděli. Jaký to je být prostřední dítě? Ideální. Já bych to doporučila všem. Být prostředním dítětem. Proč?
Protože vlastně ta nejstarší ta proráží tu cestu, nebo to nejstarší to dítě. Nejmladší je zase rozmazlený a to střední má od všeho trošku, je ideální, myslím si, že uzemněný a má to vyšlapaný, vlastně tu nejtěžší cestu a zase jako není teda to rozmazlený ten fakan, že jo. Takže a já mezi sourozencema jsem fungovala tak, že jsem je urovnávala vlastně ty jich jako to, kolikrát jsem dostala do držky, teda musím říct, jako jo. Dost, no. Jo, tak protože od obou právě ve výsledku. Tak to zase tak ideální jo, není. Ale tak já jsem to požalovala, když tak. Jo, jasně, takže ty jsi to pak šla napráskat. No, jasně. Jako. To tě taky museli mít rádi. No, tak jsem dostala znova. No tak já jsem taky evidentně prostřední dítě, protože já jsem prorážela si tu cestu a zároveň jsem byla ta rozmazlovaná, protože jsem jedináček, že? Aha, no tak to je blbý, no. To je mi dělí. Tam se řekneš, jo, tak tím se to vysvětluje. Ne. Ty jsi pohodová holka, akorát teda je mi tě líto. No. Máš, prozradíš něco na sourozence? Něco, co by určitě nechtěli slyšet? Že na ně práskneš? Jako, dalo by se mluvit hodiny. Hodiny. Nemáme ten čas úplně. Ale máme. Tak, jo, tak dobře. Tak moje starší sestra je hrozně prudká. Jo, můj bratr je takový jako nerudný. On je takový jako svůj. A přece jenom mezi nimi bylo 6 let. Takže tam docházelo opravdu k velkým potyčkám. Třeba, že bratr pomaloval rtěnkou její košili, kterou ona měla oblíbenou. Takže ona ho zatáhla, dala ho do komory, prohodila ho sklem třeba, jo. Jakože to byly fakt velký bitky. A já jsem se párkrát přidala taky. Měli jsme psa jezevčíka. Ke komu ses přidala? Buď tam, nebo sekře, tam. Jo. Jo, když mi půjčila nějaké oblečení, tak sekře. Jo, jasný, jo. A naučili jsme našeho psa, aby nepustil našeho bratra domů třeba, jo. To je strašný. Takže on vždycky musel strašně rychle proběhnout do svého pokoje a křičel, já vás stejně jednou zabiju, jo. A my. Ne, bylo to hrozně hezký, jak jsme fungovali. A i když jsme každý úplně jiný a každý z nás dělá úplně co jiného, tak pořád se jako rádi vidíme a scházíme a vždycky najdeme to společné slovo, no. Vlastně na ně nic nedokážu prásknout, to už dneska, jsem sentimentální, víš, už to ani nejde. Ne, to ještě teprve budeš, jo, to ještě k tomu dojde. Já tady mám hnedka v naší první rubrice, začneme rubrikou Napráskám se. Tady mám naší kolegyni, kamarádku Adélu Petřekovou, která je z Krnova stejně jako ty. A ta se nám práskla krásně. Se prostě. Těším. Takže se těš, protože Adéla nám na sebe něco prozradila. Ahoj kamarádi. Tak vítejte u pořadu Napráskám se. Já mluvím trochu potichu, protože mi spí dcera. Ale já obecně mám moc ráda zdravý věci. A teď, jak je vánoční čas, tak strašně ráda peču zdravý cukroví, protože mi přijde, že se přes ty Vánoce strašně prasí, prostě jí se strašně moc mouky, cukru a tak dále. Tak mám ráda, když na mě vykoukne, třeba tak jako v téhle knížce, Bylinkář, skrytá reklama. Bylinkář, je tam strašně krásná jako krásný recept a ten recept je pouze ze 3 ingrediencí. Je to 3 až 4 lžíce šípkové zavařeniny, 100 gramů mandlové moučky a 150 gramů moučkového cukru. To všechno dáte dohromady a vznikne vám takovýhle překrásný cukrovíčko, který je bezlepkový a není to až tak jako úplně moc sladký, protože já tam dávám míň cukru a taky strašně ráda dělám raw cukrový a všecko vlastně takový jako, co neobsahuje moc cukru, moc éček, tak vlastně na tohle jsem taková jako dost ulítlina. Nevím, jestli to jako je enough pro nějaký jako napráskání se, ale obecně ráda chodím do různých bioobchodů, tam strašně moc za to utratím peníze,
pak si to přinesu domů a prostě jím to, ale jediný, kdo to jí, jsem já, protože moje dcera to třeba jako nechce a můj partner taky moc ne, ale já prostě jsem ulítla na ty zdraví, na ty zdraví potraviny. Takže to je taková jako moje úchylka, za kterou jsem schopná vlastně utratit spoustu peněz, protože jsem na to prostě úchylná. Místo, abych si koupila něco na sebe, nebo místo toho, abych si třeba prostě udělala radost nějakým šperkem nebo něco, tak si za to koupím radši prostě žrádlo. No a pak třeba prostě, pak přijdou dny, kdy se strašně ráda jako zase napráskám nějakou prasárnou, jo. Že si prostě dám jako nutelu prostě. A zežeru třeba prostě takovouhle věc, že zežeru třeba za dva dny, jo. To je zase jako další uchylárna, kterou mám. Ale zase to, pak to třeba nahradím, abych se necítila jako moc úplně, jakože prasím, jo, tak já to potom jako nahradím tady, jo, datličkama, jo, datle jsou zdraví, v tom není cukr, takže to je zase z toho bio obchodu. Tak to je takový, jako že se to vyrovná, prostě, že si řeknu, jo, prostě dala jsem si nutelu, no a co? No ale pak si stejně dám tu nutelu a celý to zežeru prostě a pak si dám zase něco jako zdravýho, aby to nebylo úplně jako, víš co, abych ty výčitky jako v sobě trošku jako potlačila, vyrovnala. No a takhle prostě my si tady žijeme, no. Že jako to tak prokládám všechno a takhle já se vždycky napráskám třeba na večer a pak si ráda otevřu třeba nějaký vínečko, jo, to o tom žádná, ale to je jako dobrý, no, to mě baví vlastně jako takhle, jo, ty výčitky prostě, které jsou, tak ty potom jako zaženu nějakým jako něčím zdravým, utratím za to ty prachy, mám dobrý pocit a prostě takhle to mám, no. Tak, přátelé, přeju vám krásné, šťastné, zdravé a veselé Vánoce. Ahoj. Takže Adélka a Nutella. Prostě. Krásný, já jsem hrozně ráda, že zrovna Adéla teda je tady takhle s náma, protože Krnov, že jo? No právě. I my jsme se teda nepotkali v Krnově vůbec, protože ona je o něco mladší. A takže jsme se neznali a potkali jsme se až tady v Praze. No já jsem vlastně zažila takovej zvláštní šok, protože já, nebo respektive já s mým mužem se kamarádíme s její sestrou a s jejím mužem už leta letoucí. A já, až když můj syn slavil, ne, její dcera, kecám, její dcera slavila první narozeniny a byla tam Adéla na té oslavě taky, tak já jsem zjistila, že jsou sestry. Já mě vůbec jako nikdy nedošlo, přestože vím, že se jmenovala taky Petřeková. Jako tak, to, no, tak, to je, tak mě to nikdy jako netrklo, že jsou ségry. No, tak už to tak, víš. Teď už to vím a no. Je to v pořádku. Ty máš kladný vztah k Nutele? Máš ráda, nebo máš takovýhle jako věci? Že v dětství jsme to milovali, ne? Tady, jo, jo, ale jako, to byly takový ty malinkatý Nutely no, já jsem to milovala hlavně na táborech. My jsme dostali nějaký penízky na tábor vždycky a všechno padlo na Nutelu. Ano. Jo. A nebo takový ty, jak se to vymačkávalo, to Pikao a to Jesenka a to. To přišli na to moje děti, přinesli to domů z obchodu a jsem vůbec nevěděla, že to ještě pořád je. A je to vanilkové, nebo takové to světlé, no, hodně sladké. To je v podstatě kondenzované mlíko, že? No, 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 je to hrozně sladký. Vůbec mi to už dneska nechutná. Mně taky ne, protože to je strašně přeslazený. A taky mi nechutná Alpa na cukru. Už. Alpa na cukru už ti taky nechutná. Moje, já jsem to říkala nedávno dětem. Já jsem si to i nedávno pořídila. Moje babička, která byla velmi katolicky zaměřená, nikdy nás hlídala tady v Praze, když jsme přijeli na prázdniny. Aby se nás bavila po obědě, tak nám dávala cukřiček a na to Alpu. Jo. Ona pak usla, my jsme si jí dali ještě pár. Jo.
Jenže to, když jste si dali pár cukříčku, tak vy jste rozhodně spát nešli. Přesně, my jsme pak nešli spát, ona se teda probudila, pak jsme usli my, jo. Ale za tu dobu jsme stihli spoustu věcí. Ale tak vlastně jsou věci, které v dětství ti chutnají a v dospělosti zjistíš, že je to hnus vlastně. Hmm. Nebo vaječný koňak, to zase druhá babička nám dávala. Já miluju do dneška. No, ale to je lepihub. To je takový lepihub, jo. Takový, jo. To mě nevadí. Moje mamka do toho dává hodně rumu. A tak v tom případě je to trochu ředěné. Myslím, že myslím, že přidává. Čím jsem starší, tím tam toho rumu je víc, myslím já. Já myslím, že víš, i proto dělám herectví, že takhle v dětství jsem se dost opíjela vlastně. Jo, jasně. Alpou a vaječným koňakem. Vidíš, to jsem si vzpomněla na moji historku, to mě byly tak 4-5, si myslím. A byli jsme s tátou v Tatrách, v nějaký horský chatě, my jsme takhle jezdívali prostě na túry a tak. A já jsem byla hodně živý dítě, hodně jako aktivní dítě a táta tam stál na baru a tak se jako zabával. A abych já se taky zabavila, tak mě dával drobný a tam byl jukebox. A já jsem furt házela ty peníze do toho jukeboxu a tančila jsem, mě to bylo jedno, že jsem tam byla sama. Prostě jsem tančila a takhle jsem přilítla na ten bar a bylo tam pití a já jsem měla žízeň, tak jsem to pití vzala a vyklopila jsem to do sebe. Byl to velký panák vodky. Jo. Takže já jsem byla jak ty kreslené figurky animované, jak jim takhle lítají ty slzičky, tak to jsem byla já. Takhle jsem tam stála, že jo. A to bylo to hnusný, bylo to strašně hnusný samozřejmě. Hele, ale já do dneška normálně tu čistou vodku nemůžu. No. Jako ředěná mi nevadí, jako když je v nějakém drinku, hele, tak to jo, ale ředit, ale jako čistá vodka, prostě slivovice nic, normálně k tomu čuchnu a nemůžu. Víš, a právě proto možná chutná teď mě, protože já jsem ji v dětství jako neochutnala. No, možná víš, že by to... No, možná. No, to jsou, viď, paradoxy. Máš nějaký oblíbený jídlo z dětství? Určitě to bude ta krupicová kaše, protože tu vaříš skvěle, to jsi určitě přinesla. Přesně, krupicovou kaši... Určitě mám recept. Je to zvláštní, já jsem právě krupicovou kaši vařila poprvé dětem právě pro tenhle pořad. Jo. Povedla se tím. Proto byla tak skvělá. Takže já jsem to předem nastudovala, jak se taková krupicová kaše dělá. Mm. A překvapilo mě, jak je to jednoduché. Jo, nám to maminka vařívala, ale já jsem to svým dětem nedělala, protože jim to nějak jako, nevím, jim chutnali takový ty krabicový od dětství, takový, co koupíš, jo, připravený. Aha. To jim chutnalo. A já jsem jim to nevařila, ale pro ten recept jsem si říkala, že by bylo dobré se to naučit. A jestli je nějaký jídlo, který mi chutnalo, no nevím. Já jsem nikdy nebyla moc na sladký jídla, ale musím říct, že v jídelně dělali výborné buchtičky se šodou. Hmm. A ty, když děcka byly třeba někdy nemocné, tak jsem si pro ně speciálně do té jídelny šla. A už mi taky tak nechutnali, jako když jsem byla malá. Hmm. Nevím. Přinesla jsi ze školní jídelny třeba nějaký jako jídlo, který do dneška nemůžeš, že to někdo jako mívá, že prostě do dneška nejí nějaký jídlo. Žemlovku. Žemlovku. Která normálně dětem třeba i chutná v jídelně. A tenkrát nám dělali s jabkama, prostě to bylo hnusný hrozně tenkrát. Žemlovka asi vždycky s jabkama, ne? No, dělá se i s tvarohem třeba. Jo, dobře. Jo, dělá se různá. A tenkrát nevím, prostě mi to hrozně nesedlo, vždycky, když byla žemlovka, tak jsem nešla na oběd. Fakt, jo. Vůbec. Mně vždycky přišla právě divná kombinace. Já jsem teda taky jako dítě milovala buchtičky ze šodu, samozřejmě s krémem, to úplně. Ale mně vždycky přišla divná kombinace ty buchtičky ze šodo a gulášová polívka. A já myslím, že to mají do dneška, čověče, tuhle tu kombinaci. Asi to má nějaký hlubší důvod, proč se to děje. Asi jo. Nutriční hodnoty nebo tak, ano. Víš? Já jsem si taky vzpomněla, že moje maminka vždycky, když jsme skončili oběd doma, tak moje maminka milovala vylizovat talíř. Jo, prostě tu omáčku z toho. A já jsem se to naučila taky. Já to teda dělám do dneška. A moje máma to taky dělá do dneška. Jo? Je to jako strašně zajímavý. A já si ale pamatuju, když jsem pak nastoupila jako do školy, do té školní jídelny, já si pamatuju, že ten první den jsem normálně ten talíř taky jako vylízala. A že mě musela paní učitelka jako říct, že to se jako nedělá. Že to jako doma jo, ale v té jídelně ne. A teď jsme měli nedávno oběd. A já jsem vylizovala ten talíř a můj syn na mě tak kouká a říká, mami, to je ale nechutný. No, říkám, no, tak co si dobrý, že to dítě už je tak daleko a ty tam ještě nejsi, to nevadí. Ne. Jo, že se vzájemně doplňujete. Určitě. Moje dítě vlastně takhle zase, když já jsem vařila vždycky skvěle, ale byly období, kdy se mi tak nedařilo. Ano. A když dcera nastoupila do školky, tak chodila za paníma kuchařkama a líbala jim ruce. Opravdu. Tenkrát jsem si uvědomila, že bych asi měla svůj přístup ke kuchařskému umění trošku pozměnit. Jo. To asi jo. Já se dneska dostanu ještě k soutěži,
protože, jak jistě víte, když na nás koukáte pravidelně, že tady máme pravidelně soutěž. A dnešní soutěžní otázka nebude úplně jednoduchá. Jaké má Monika prostřední jméno, respektive jaké má křestní doslova a do písmene jméno? Ano, my víme, že je Monika Zoubková, ale je křtěná a nás zajímá jak. A protože to není otázka jednoduchá, tak kdo na ní odpoví, dostane CDčko a potom dostane voucher na dva Kašpary vstupenku. Jako na mě a na tebe? No, tak to každopádně to mají teď. Skvělý. Tak, vzpomeneš si na nějakou historku ze základky? To jsi mi nahrála, ale protože hele, já jsem si to vzala sebou, to by jsem to ukazovala před začátkem. Ano. Já jsem si jako dítě psala jako kroniky. Je to úžasný, škoda, že to neuvidíte celý. A je to, neuvidíte, to by jsme tady byli hodně dlouho. Já jsem tady objevila právě, já jsem si to založila, ale teďka nevím přesně kde, poznámku ke kamarádce. O Vánocích. Jo. Ty jedný jediný, kterou jsi měla. Tady jsou Vánoce, jak jsme krásně prožívali, co jsem dostala, 3 knihy, oblečení, mídlo jako dárek, krásné. Mm-hmm. A od Kariny, což byla moje kamarádka, Karina Pluhařová, jestli se někdy bude dívat na toto, tímto si to s ním vyřizuji. Jo. Dostala jsem od ní strouhátko, peněženku, ale slíbila mi ještě kalimera, ale netušila jsem, že je lhářka. Evidentně jsi ho nikdy nedostala. Ne. Takže. A dneska už se kalimero schání těžko. Asi, no to už jako skoro neuvidíš. A ona ho měla od někud zvenku, tenkrát asi evidentně, nebo nevím. Prostě měla ho jediná ve třídě a mě ho slíbila, že mi ho dá a nikdy mi ho nedala. Hmm. Takže tímto asi po 35 letech si to z ní chci vytřídit. Že mi nedala kalimera. Jo, ale vůbec vlastně, co se týče spousty věcí, tak to jsem si tady vypisovala. Úplně neskutečně, když to četla nedávno. Na to má ilustracema. Ilustrace, všechno jsem si tady dělala. Ale vlastně ještě tady, co jsem si založila, je tohle. To jsem teď neukázala. Ne, to je jsem neviděla. Od října do prosince. Seznam. To je kalendář do Vánoc. Aha. Ale to je jako, když to jsem viděla zpětně, jak to je úplně všechno stejně psaný. Já jsem byla hodně jako systematická, pinklik, jo, což dneska nechápu. No, já je taky to ne. Zajímavý počtení, doporučuji všem, jestli máte děti, nebo tak ať si to dělají, protože zpětně je to hrozně jako vtipný. Já jsem si taky psala, ne teda kroniku, já jsem si psala jako deníčky a mám je schovaný a občas, když třeba uklízím nebo tak, tak na nějaké jako narazím a je to teda fakt zajímavý, co se člověk o sobě dočte, protože to se samozřejmě nepamatuju. No. Já si dokonce pamatuju právě s tou Zorkou, s tou mojí kamarádkou, kterou jsem tady mluvila, jak máme ty chalupy v té stejné vesnici, tak tam mají chalupu do dneška teda. Tak ještě jako jedni Pražáci, že? Co jsou ty naplavení, ty se na té vesnici nevidějí rádi, i když teda já jsem v podstatě na té vesnici pak už jako vyrůstala a dovolím si říct, že jsem tam pak už byla jako vítaná, myslím, že jo. A my jsme obě dvě milovali toho jednoho Pražáka, jo, obě dvě jsme ho zbožňovali. A já třeba do dneška nechápu, on je třeba o 5 let starší než my, tak nějak 5-6 let, on byl vlastně nejlepší kamarád toho zorčinýho bráchy. A my jsme třeba večer si nás jako vyzvedl s tou Zorkou, co jsme vůbec jako nechápali, že ten kluk se s náma jako baví, že jo, protože jsme byli, nám bylo 11, 12, mu teda bylo těch 16 třeba. A on nás vyzvedl na těch chalupách a po okolních vesnicích s náma šel třeba na dvouhodinovou procházku a vyprávěl nám vymyšlený příběhy. A byla tma už, to bylo v létě, a on nám třeba 2 hodiny vymýšlel ty věděli příběhy. To rodiče? Věděli to rodiče. A on opravdu jenom vyprávěl, pak nás dovedl domů jako, a my jsme ho milovali v obě. A já si pamatuju, že jsme třeba dělali soutěže se Zorkou. Já doufám, že ten dotyčný se nedívá jo, dneska, ale přeto on určitě netuší. Ale my jsme třeba se Zorkou dělali soutěže, kterou bude milovat. Jo, a teď jsme prostě řekli, tu, která doběhne tam a bude dřív zpátky třeba. A takhle jsme třeba u Zorčiných rodičů vysklili v okno. Jak jsme se snažili být dřív u té chalupy, až že jsme se tak tlačili, až jsme vysklili jako. No jo, tak ale evidentně nemiloval ani jednu. A evidentně nikdy nemiloval. To nevadí. Dokonce jsme sepsali, a tu jsem objevila nedávno, dokonce jsme sepsali takový papír, kde bylo napsáno, že se vsázíme se Zorkou, že si ho nikdy nevezmu. Že Zorka tvrdila, že já si ho jednou vezmu, já jsem tvrdila, že si ho nikdy nevezmu, že on mě nikdy nebude chtít. A nikdy mě nechtěl. No. Takže jsem tu sázku vlastně. Tahle vlastně otázka je, jestli jsem jí vyhrála nebo ne, protože ještě neskončilo nikdy, že jo? No, to ještě uvidíš, že život je dlouhý, ještě možná.
To každopádně. Ty jsi to tady načala, že ty jsi byla dement od dětství. To tak někdy je, že člověk už to má. Jak to, že jsi se takhle jako od té rodiny odsunula, tím myslím, k tý demenci? Ne k demenci, myslím k herectví, jo. Protože ty jsi ještě mohla jít na konzervatoř, protože ty hraješ na housle, kdo neví, třeba v Kašperově Slávě Vánoční hraješ fantasticky hudla, na housle. Když to není rozladěné. Jo, většinou to rozladěné je. To je prostě, jo. Ale to tak tý Slávě sedí, že to je rozladěný. No, já si myslím, že tam je to ideálně. Já myslím, že tam je to chtěný. No já nevím, kudy se to, víš, sunulo. Tak hlavně u mě to bylo od malička já. Ještě se znovu Máš to tam někde napsané? Počkej, no mám. Já jsem se tady objevila, že jsem chtěla podstoupit nějaký konkurs. Hrál v tom tenkrát Hanzlík. A hledala jsem mladá herečka, nějaká dětská. A já jsem se tam nějak nedostala. A napsala jsem si, ale já to asi nenajdu. Já jsem si napsala, že by mi vůbec nevadilo, já to řeknu, tady. Nikdy by mi nevadilo, kdybych se stala herečkou. To od tebe milý. Mám 14 let tenkrát. A vlastně, a tady mám nějaký, jsem objevila i diplom, že jsem vyhrál okresní soutěž, první místo v houslích. Jo. Lidová, no vidíš. Ano. No, v houslích. Ne, se směju. Tak proč jsi nešla na konzervatoř? No, já jsem o tom uvažovala, ale tak víš, ve výsledku na ty housle, tak musíš cvičit dlouho. Jako denně. Dobře. Hodně dlouho. A to mi přišlo. No tak ale to tam zkouší s lidma, ale při houslích a při nástroji jsi sama. Musíš sama si tam jako... Hudlat. Takže to jsem si říkala, já vlastně nechci dělat práci, kde jsem sama. Si cvičím prostě několik hodin. No ale pak zase, když hraješ v orchestru, tak tam teda rozhodně sama nejseš přece. No to jo, tam už jo, ale to já jsem tak daleko nedohlídla vůbec. Jo. Ty jsi vždycky hrála sama. Ty jsi neměla ani doprovod. Ne. Já jsem většinou i na těch přehrávkách, co jsme měli v hudebce, tak jsem odbočila od toho, co jsem měla hrát, a klavíristka vždycky nestíhala, co tam vlastně, jak mě má doprovodit. No, vždycky to nedopadlo úplně dobře. My jsme teď zrovna s tou Zorkou vzpomínali na naše dětství. Já jsem si vzpomínala, Zorka hrála na klavír právě leta letoucí. Ona dělala gymnastiku, klavír a tak. Já jsem dělala volejbal a pak teda herectví, nebo teda jsem chodila na dramaťák. A já si vždycky pamatuju, že jsem chodila na ty její přehrávky, jak se tomu říkalo. No. A úplně jsem si vybavila, jak jsme měli v obě dvě to fyží, jak se to nosilo. Byli jsme slavnostně taky ty sukínky a k tomu to příšerný fyží s těma hroznýma brindákama. No, že jsme byli krásný v obě dvě. Jsme nahrála zase k tomu, že jak jsme byli tři sourozenci a jak jsem mluvila o tom fyží, tak jsem si vzpomněla, že rodiče nás oblíkali úplně stejně. No, i když jsme byli tři, rozmezí 6 let. I brácha nosil fyží. I bratr. Měli jsme většinou stejný kaloty, stejný svetry a měli jsme zrzavýho psa, byli jsme tři zrzaví. Moje sestra v určitým věku to odmítala a řekla, že už s náma chodit nebude. Že nebude zrzavá. Bylo to velké, no. Pak všichni jsme měli svetry z DDR tenkrát. No, jasně. Tam bylo ahoj napsaný. A byli jsme jako na fotku krásní, ale žít v tom bylo těžké. Pamatuješ pískací trika? Ne. Ty nepamatuješ pískací trik? Ježíš, to na základce, to byl obrovský hit, to se vozilo, to teda jako se vozilo možná jako z NDR, si myslím, jo. A nebo to bylo v Tuzexu, jo. Kdo z mladších posluchačů, respektive diváků, neví, co je Tuzex, tak to si to vygooglíte. A ESO. Ano. A to bylo normálně triko a na tom triku byl takový jako obrázek, který byl vlastně trojrozměrný. A vevnitř v tom obrázku, já jsem jednou to tričko vypreparovala, takže jsem to zjistila, jo. A vevnitř v tom obrázku byl takový placatý pytlíček, prostě s píšťalkou, takže když si takhle do toho mlátila, tak to pískalo to triko. A teda, kdo ho měl, tak to byl King. No to tak bylo to věřím. Jako velký. Tak to k nám až na ten sever asi nedošlo. To bylo v Praze. Co to bylo rozebraný v Praze, no, než by právě to došlo do Slezska. Jako, to my jsme to changeovali radši do Polska. Možná, že tam to přijde teprve. No, možná to tam ještě není. Ale zase my jsme měli výhodu v tom Slezsku na těch hranicích s Polskem, že já jsem viděla třeba šmouly, takzvaně smerfy, ano, v polštině smerfy, ano. Mnohem dřív. Jo, spoustu věcí, nebo i ty kačeři, příběhy a tyhle věci. Polsko mělo mnohem dřív, takže my jsme v tom jeli už dávno. A tady prostě jste byli pozadu. V Praze, my jsme třeba zase měli ty pískací trika. No, víš? To je pravda. Takže, to je pravda. Jakou jsi měla pubertu? Tichou. Co to znamená? To znamená, že jsem moc nekomunikovala. A v tomto asi rodiči měli nejtěžší, že vůbec netušili, kudy na mě
a jak a co si myslím. Protože jsem neodpovídala případně jenom jednoslovně ano, ne. Takže jsi byla trošku na zabití. Vědě? Jo, myslím si, že moje sestra byla hodně extrovertní, takže to bylo jasný, ta třískla dveřma a to bylo těžký. Můj bratr, ten se vstekal, to byl takový vsteklou, jo, ještě jak byl zrzavý, tak vždycky zrudl celý, takže přestal dejchat a tak. Tam se vědělo všechno a já jsem prostě mlčela. Takže myslím si, že rodiče dneska mají takhle svatozář, že to přežili všechno s náma. Ty si připomněla mýho spolužáka ze základky, který byl taky zrzavý a my jsme mu dali přezdívku Melanin. To ještě jsem tě neznala. Ne, to je dobře. No, takže my jsme měli Melanin. Ne, ale já jsem měla trauma z těch vlasů. Já jsem byla hodně, my jsme byli fakt hodně zrzaví všichni tři a v té době to nebylo úplně tak obvyklé. Dneska, nebylo, když no, to je pravda. Seš, jakýkoliv máš vlasy fialový, to je úplně jedno, co máš na hlavě, tak to nikdo neřeší a tenkrát prostě zrzavá barva na tom maloměstě byla a ještě tři. Tři, tak to bylo veliký a myslím si, že... A pak se mi posmívali děti zrzy, takže jsem si řekla, až budu dospělá, se přebarvím. No. A tak stala jsem se herečkou a tam to byla výhoda. Právě jsem chtěla říct, že to je výhoda. Akorát teda ještě ta Anča, taky zrzavá, Geislerová, těch je víc. No. Ester taky. Tak trošku mi vzali vítr z plachet. No. To nevadí, Moniko. To nevadí. Zkus třeba někdy talent. Jo? Fakt? Tak zkusím. Já, až bude teďkon, bude další rubrika, bude top zážitek, tak já ti něco k tomu děkuju, řeknu. Děkuju, jsi hodná. No, neboj. Děkuju. To já zase, jako, když, takže když můžu, tak pomůžu. Děkuju. No. Nám sdělila svůj top zážitek, který je velmi čerstvý. Ona teda bude říkat, že si to stalo včera, ale ono už je to předevčírem teda. Tak nám ho poslala Terka Slámová, která tady se mnou seděla nedávno. A mimochodem, my jsme s ní tady byli na téma Movember a Terka říkala, že na podporu Movemberu uběhne těch 60 kilometrů. Musím říct, že uběhla. Má to za sebou, takže Terko, tímto gratuluji a pouštím si tvůj top zážitek. Můj top zážitek roku 2020 se odehrál včera, kdy mě moje nejlepší kamarádka, taková ta opravdu nejvíc nejlepší kamarádka, pozvala na náměstí Svobody, což je náměstí v Brně, že tam půjdeme na svařené víno. A já jsem s nima šla, byl tam i její přítel a její další dva kamarádi. No a když my se vidíme po delší době, což teďka bylo, protože každá žijeme v jiném městě, tak je to vždycky velký, hodně hlasitý, hodně upištěný a hodně ukecaný. To je prostě náš projev lásky, já na to nejsem moc pyšná, ale prostě to tak je, takže se omluvám všem lidem, co jsou tomu přítomní. No, každopádně v jednu chvíli řekl jejich kamarád, že je vyfotí u stromečku, takže oni si šli stoupnout ke stromečku, no a mně prostě tady ty klasické situace přijdou docela dost jako trapný a já možná se v tom cítím jako nepohodlně, takže proto mi to přijde trapně. No, takže jsem si chtěla jít stoupnout za ně ze srandy, jakože tam budu někde v povzdálí s nima na jejich rodinné fotce. Což mi přišlo v ten moment hodně vtipný a přišlo to hodně vtipný i té mojí kámošce. Je nutný říct, že on, ten kamarád, je nefotil, ale že je natáčel. No, takže já jsem běžela za nima, on volal, ne, ty tam nepatříš. Na což moje kamarádka začala volat, ne, Terín, pojď sem, proč sem nepustíte? V tu chvíli si její přítel klekl a požádal ji o ruku. Takže já jim tímto děkuju, že jsem součástí jejich zástupního videa. Oni jsou nominováni na top zážitek letošního roku. Myslím si, že je to i top nejtrapnější zážitek pro letošního roku, pro nás všechny, co jsme tam byli. Doufám, že mě pozvou na svoji svatbu a že se nebudou bát, že je zase něčím strapným, jak je to mým dobrým zvykem. A proč je včerejšek ještě tak top dnem, tak mojí další kamarádce se narodilo miminko, holčička Julie. A já si prostě myslím, že tyto zážitky se mezi top zážitky roku rozhodně počítají. Hezký Vánoce. Krásně, trapas. No, že jo, věď. To je Terka, prostě dobrý, si, kdyby nechtěl být na zástupním videu svých kamarádů. Jako bude tam celý život, to je krásný. No, je nezapomenou to na to.
Jinak samozřejmě, pokud se chcete Moniky na cokoliv zeptat, tak se ptejte. Jo? Pokud chcete něco vědět, na co si ji nezeptám já, protože já jsem zjistila, že my takzvaně přetečem zcela určitě, protože už jsme 3/4 hodiny a ještě před sebou máme 3 rubriky. Takže já teď budu Monice pokládat jednu otázku za druhou a ona mě bude odpovídat ano, ne. Takhle rychle, ano, ne. Mončo, když mluvila o těch zásnubách, co tvoje lásky dětský? Dětský lásky? Mm-hmm. Měla jsi nějaký dětský lásky? Jo. Mám to rozvést? No, no. Tak to jo, jmenoval se jako Petr Suchánek z Krnova. Byl to takový hezký, fajn kluk. A to bylo kde? Jako to mateřská školka, základka? V Krnově na základní škole. Mm-hmm. A já si jenom pamatuju, on se mnou chodil do třídy, byl hrozně tichý, byl plachý, já taky. A tak jsme o sobě nevěděli vlastně, nebo on nevěděl o mojí lásce. A bydlel na našem dvoře, já jsem vždycky slyšela jenom Blanko, Peťo, domů! Jo, a tak maminka je volala. Říká, je Peťo, běží domů. Jo. A to bylo tak všechno. A nebylo to opětovaný? Ne, nebylo, on to nevěděl. O mých láskách většinou nikdo nevěděl. Ty jsi byla takhle uzavřená. Velmi, velmi. Já jsem opravdu, já to přiznám, první rande měla v 21, proto. Tak. Já jsem měla svoji první lásku neopětovanou, v mateřské školce už. A tam byl kluk, který se jmenoval Petr, ale byl to Petr Urban a toho milovali všechny holky, ale já ne. Mně se líbil Michal Raus, to si pamatuju, a já jsem ho asi dost usurpovala. Takže tě musel milovat? Ne, on mě opravdu nikdy nemiloval, chudák, ten mě asi upřímně nenáviděl. Ale pamatuju si, že on už jako nevěděl kudy kam a on vždycky, když říká, tak já až budu dospělej, tak budu kuchař. A já jsem říkala, to nevadí, tak já budu kuchařka. A on říká, dobře, tak já budu učitel. Říkám, to nevadí, tak já budu učitelka. A on se tak jednou postavil a řekl, tak já budu voják. Já jsem se postavila a říkám, nevadí, budu vojanda. Se ti chtěl zbavit. Chudák věděl, že tudy cesta ne. Prostě chtěl vymyslet takový povolání, kde bys nemohla být. Nezbavil se mě, chudák. Ten si mě pak zbavil až na základce, protože já jsem měla odklad roční a on šel tím pádem o rok dřív a tam si asi dost oddechl. Já jsem taky měla odklad teda právě asi kvůli tomu, co jsem podhrála na těch stolech, tak to bylo nutné. Já jsem objevila jednu tvoji fotografii, poprosím režii, aby ji tam dala, s Danem Hůlkou, kterou máš. Buď v klidu, já mám dost podobnou fotografii s Ondrou Vetchym, jo? Takže buď v pohodě. Jak ty jsi to měla, ty a idoly, dětský idoly? Já si pamatuju, když jsem šla s tatínkem přes Václava, když jsme tady byli na výletě a potkala jsem Cupáka. Jo, já jsem vzhlížela k hercům obzvlášť, jo. To teda jo, když jsem třeba někoho pak v té Praze veliký viděla naživo, když se mi to poštěstilo, tak jsem byla úplně z toho jako opravdu nadšená. A co se týče toho Dana Hůlky, tak já jsem chodila koukat na muzikál Jesus Cry. Měla jsem tam kamarádku, tak jsem to viděla asi 8x. A tohle je z nějaké třeba tisící, nevím, reprízy nebo z něčeho, kde tam byl Dan Hůlka. A já jsem v určitý době, po tom 20. roce, jsem se vůbec nestyděla nikomu říct o fotku. Jo. To jsem byla taková jako, najednou jsem byla introvert, tak tady jsem začala být hodně extrovert. To asi to herectví už zanechalo nějaký stopy. Se studiem herectví možná jsem začala otvírat, takže tenkrát jsem právě poprosila o fotku. No. No a setkali jste se potom jako později, jako profesně? Ne, já vůbec nikdy neznám. Ne, vůbec. No já fotku s Ondrou Vetchym, tu jsem si pořídila, nebo jsem si o ní jako dovolila říct na nějakým, to byl podle mě fotbalový nějaký, jestli to byla amfora tenkrát prostě, jo. A mě bylo třeba 16, jo. A mně se Ondra vždycky strašně líbil, jako opravdu, mně se hrozně líbil a já už od chvíli, kdy jsem ho viděla v Čerty nejsou žerty, tak prostě Vraník a tak. A pro mě byl teda jako zážitek, když jsme pak s Ondrou natáčeli, jo. Bylo to strašně jako zvláštní, to setkání s tím dětským idolem. A svěřila ses mu? Ne, nikdy. Já doufám, že se Ondra dneska nedívá, protože teď bych to teda na sebe práskla. Ale bylo to jako hrozně hezký natáčení a vlastně doteďka, když se jako potkáme, tak se známe, zdravíme, bavíme. Ale je to jako zvláštní, no, že najednou máš to setkání s tím jako dětským idolem. A ještě jste profesně úplně ještě stejně, profesně jo? Stejně, no. Jsem taky tak skvělá jako Ondra, skvělá herečka. No to herečka. Zcela určitě, určitě. No, určitě. Zažila jsi nějaký trapas s láskou? Je pořád. Mně se stalo jako moje první úplně, když jsem si říkala, fakt už je mi hodně, 21 a pořád nic, tak když jsem jezdívala do Brna, tak v tom vlaku naproti mě seděl takový hezký chlapec.
No, tak já jsem si říkala, tak půjdu tomu naproti. Tak jsem byla tenkrát junior karta, tak jsem ji tak nenápadně otočila a šla jsem na záchod, jo, v tom vlaku. A když jsem přišla, tak on řekl, já si tak typnu, nemenujete se náhodou Monika? A já říkala, je, vy jste to uhodl. A já jsem říkala, tak jak se jmenujete vy, tak jsme si dali rande v Brně, že jo, tenkrát prostě se chodilo na Špilas, tak tam. A tam jsme si dali první pusu, ale celou dobu kluk mluvil pořád jenom o sobě, takže tou pusou to skončilo. Ale já jsem ten pokus jako považovala za velký úspěch. Jo, že jsem se uměla seznámit, i když to jako nedopadlo, že? Ale prostě byl to jako takový zážitek pro mě velký, že o tom teď můžu vykládat. No vidíš, to mně se takhle stalo, že jsme byli na nějakých narozeninách kamarádky, bylo nás tam hodně a mně se tam tak jako líbil jeden kluk a oni tam byli taky kamarádi prostě. A asi za týden nebo za 14 dnů mi prostě někdo volá a říká, ahoj, my se známe prostě z narozenin tý a tý a já mě se tam jako líbila, tak jsem si jako na tebe sehnal telefonní číslo, doufám, že se jako na mě nezlobíš. Já, jako jestli bychom si někam spolu nevyšli. A já jsem si myslela, že to je ten kluk, co se mě tam líbil, tak jsem říkala, úplně jsem byla jako, toho jsem říkala, no jasně, určitě, hrozně ráda. A pak jsem přišla na to rande a byl to ten jeho kamarád. Aha. Ale jasně to bylo jako příjemný, bylo to fajn, nicméně jiskra nepřeskočila. To nevadí. Ale to nevadí. No. Akorát takový to, je, ahoj. A já jsem si ho skoro vůbec nepamatovala, že jo, z toho, takže to bylo, no. No, to je velký trapas, to je takový divný, že jo, z toho se blbě couvá. Právě, no. Co ty a třeba jako kapely nebo zpěváci, takovýhle jako idoly měla? Jako co, jestli jsem, jo, takhle, no, jasně. No, jestli jsi jako měla plagáty a takový byla věci. Byla ve třech fanklubech týmu. Tým jsi měla. Tým Pavol Habera. No, tak ty kraťásky. No, kraťásky zařízli. Dlouhý vlasy. Jo, byl i v Krnově, měl koncert, no já byla úplně... Tři fankluby jsem jako platila si. Tenkrát stál fanklub na rok asi 10 korun. No ježíš, to byly prachy, strašný. Kapesný, 10 jasenek za to mohlo být. Nebo přesně, kolik. Takže já jsem to a pak jako... Jsem z toho žila, že jo? Jako dlouho. Takže všude tým a Palo Habera. To bylo to velký, no. Bylo to veliký. Já jsem teda opravdu jako, já jsem milovala takový ty kapely, jako byly Backstreet Boys a tak, já si k tomu přiznám. Úplně nejvíc jsem teda milovala New Kids on the Block, jo. To ne, to mě minulo. To bylo na základce. Jsi trošku mladší, takže to ne. To bylo na základce, tam jsem mi milovala hodně, ale vždycky mě jako provázel Michael Jackson. Teda ten jako musím říct, že ten mě provázel vždycky. A my právě s tou Zorkou, ona studovala taky potom JAMU, ale taneční pedagogiku, protože ona má taneční konzervatoř. A na chalupě jsme dělali videoklipy k písničkám. A do dneška si pamatuju videoklip The Girl Is Mine, kde zpívá Michael Jackson a Paul McCartney. No já byla Paul McCartney. Jako do dneška mám trauma. Jo, Zorka to ví, prostě já jsem jí to jako říkala, že mě to do dneška trápí, protože ona byla ta tanečnice, takže samozřejmě ona dělala Michaela Jacksona, jo. Ale to nevadí. To nevadí. Nicméně s touhle Zorkou jsme pak šli na koncert. Já jsem ho dostala k 17. narozeninám, jsem dostala od mého tehdejšího chlapce, jsem dostala koncert Michaela Jacksona a to teda bylo jako zážitek. To já jsem právě bohužel prošvihla, jo. No. Já si pamatuju, jak tady byl tuším po revoluci, ten obrovský koncert, že jo, tak to jsem byl 96. rok. Šestý, no. Mm. Tak to jsem bohužel, na to, mě to moc mrzí. To je ale... taky, to už nepřijede. Ano jo, to nevadí. Ne, no ale právě v tom Polsku, jak jsme zdívali do Polska v dětství, takže jsme měli jeho kazety, tenkrát nebyly ani ještě CDčka, nic, ne, takže buď jsme si to všechno vždycky nahrávali takhle na kazetě, jak vedle televize, anebo právě v Polsku měli kazety s Michaelem Jacksonem, no, tak to jsme měli bet, třeba no, to si ježiš. Pamatuju výrazně. A na videokazety se nahrávalo, že jo, taky nebo hodně, taky, no, spousta filmů. Máš nějakou oblíbenou pohádku z dětství? No, vlastně s Honzou Potmákem, to jsem milovala, tu Jasněnku. No, o princezně Jasněnce a létajícím šestci. Ano, to bylo krásně, se mi líbilo strašně. A tam hrála moje profesorka herectví Antonie Hegerlíková. No, hrála. Jasně, no, to je tohle. Chůvu. Jo, jo, to byly ty velký čepce, takhle. Ano, no, Popelka kříba. Samozřejmě. No, jasně. Jo, ale která Popelka? No, Popelka s paní Šafránkovou, s Libuškou. A s přemluveným trávničkem teda. To je pravda.
No a já ještě vedle toho jsem měla ty s čerty nejsou žerty. No a jasně, no. A s čerty, no tak to je, no a samozřejmě krásný. Obě dvě, co budeme si povídat, milujeme Kubulu a Kubu Kubikulu, že jo? A no jo, Barbucha. No jasně. Ahoj Barbucho. Nazdar Barbucho. To je úžasný, že vyhráme v jednom představení, ve kterém se nikdy nepotkáme. Nikdy, ale mohlo by být zajímavé, kdyby jsme se, umí si představit, že bychom se třeba během toho představení jako vyměnili třeba, nebo by se tam najednou byly dvě. Představ si ty kolegy, že by prostě... No hlavně si představ ten kostým druhej. A nebo bychom mohli přijít v obě, aby měli jako pocit, že mají schizofrenii, no, třeba, my? Víš? Jako trošku je... Akorát ta Kuba pozlobit. Už teď to moc nehraje, jako jak si představuje, jak si nás obě bere na ty ramena. Tak vezmeme my, jo. Dvě barbuchy a vezmeme prostě... Hele, a teď mi řekni, jo, my pořád doma řešíme, jestli je to ten barbucha nebo ta barbucha. No, ono je to takové bezpohlavní, jak jo, je to dneska to, moderní, ale já si myslím, že jako je to holka. Je to holka, já víš, a já si myslím, že to je kluk. No, takže je to v pořádku, že máme alternaci na to. Kdo chce vidět holku barbuchu, tak přijďte na Moniku, mě. Kdo chce vidět kluka barbuchu, přijďte na Martinu. Mě. Ale to je asi tím, že teda jsem byla za toho chlapečka, že jo. No, to nevadí. Tak asi cítím, to nevadí. No, radši vám pustím recept. Hned, teď. A dělala ho Jitka Nerudová se svou dcerou. Dobrý večer, vážení diváci. Do rubriky Receptář jsem se rozhodla, že vám uvařím kávu. Já teda nakonec ne, protože jsem unavená, takže vám ji uvaří moje dcera, Anička. Tak ještě než se pustíme do přípravy, teda Anička, než se pustí do přípravy, tak bych vám chtěla ukázat, v čem si tady doma vaříme kávu, jo? To je prosím pěkně takový hrneček. Má takový různý součásti. A není to na dušičky, to je prostě na kávu. A je to na vietnamskou kávu. Takže vy, když si koupíte vietnamskou kávu, opravdu to prodávají, a tady v tom speciálním hrníčku si uvaříte, tak budete mít pravou vietnamskou kávu. My jsme ji tak dřív pili, jenomže už se nám potom, jak to říct, jako vopila. Byla taková hodně aromatická, navíc se do ní dává zahuštěný slazený mlíko, takže už jsme pak byli celý ulepený. Takže jsme si v tom začali vařit naši normální kávu. Tak, a teď si já už předám tady svoji asistentce ten krásný hrníček a poprosím kameru, aby teda takhle štenkla a ukázala, jak se to teda dělá. Jo, takže vodu jsme si uvařili, aby jsme vás tady s tím neobtěžovali. A ten, kdo má rád cukr do kafe, tak si takhle přesně jako já třeba vezme, jo, a dá tam cukr, kolik chce. Tak a teď se vezme ta káva a do toho hrníčku se takhle vpraví, jo. Jak má kdo rád silnou, že jo, já hodně silnou, takže takhle pořádně, tak. Výborně, děkuju, Aničko. A teď se vezme taková zvláštní tamta. Jako co to je, sítko, dejme tomu, takový, ono to je děravý, ono to není moc vidět, to má malinčkatý dírky, no, je to výborně, děkujeme asistentce Aničce. A teď to takhle dáme na to, maličko to přiklopíme, takhle trošku tak, a teď vložíme na hrnek, ano. A jelikož už máme uvařenou vodu, jinak si dáme vařit vodu, tak vezmeme tu uvařenou vodu a trošičku, jestli může kamera zabrat trochu do toho hrníčku úplně, trošičku tam takhle, tak, ještě můžeš trošku, Aničko. A teď se tam ty kávový zrnička tak jako trošku rozvinou, tam teďkonc v té, to prostě tam. A když už máme pocit, že už je to rozvito, tak to dolejeme. Jo, samozřejmě čím méně dáte vody, tím silnější budete mít kávu. Já to mám takhle ráda, děkuju, Aničko, a teď se přiklopí popkličkou pěkně, tak. A teď zase, kdyby mohl náš zdatný kameraman šmenknout na mě, teď si to tím vlastně tak jako to proteče, jo, tam tím hrníčkem a ty dírky, to tam všechno prostě pracuje a překape se to vlastně do toho hrníčku. Já si tam potom ještě dám mléko anebo smetanu. Takže to je vietnamská káva tady od nás z Čimic. Krásný večer. To byla úžasná Jitka Nerudová, která tady bude v pátek ve speciálním streamu. A mimochodem dneska má Jitka narozeniny. Tedy to je speciální recept k dnešním Jitiným narozeninám. Jitko, všechno nejlepší.
Ode mě taky všechno nejlepší, jo? Tak a mimochodem je to taky skvělá, nově je teď i moderátorkou Rádia Kašpar, o kterém se tady budeme v pátek bavit. A tímto vás zvu, abyste si pustili Rádio Kašpar každý den v přímém přenosu od 9 do 15 a potom od 18 do půlnoci v repríze. Jo, Rádio Kašpar. A já tady mám vždycky takové drobné okénko narozenin. A já jsem si dneska vytáhla, kdo s Jitkou Nerudovou má ještě dneska narozeniny. Tak pojď. Tak v roce 1890 se narodil 1890 se narodil Bohuslav Martinů, skladatel, což jsem vytáhla kvůli tobě, že by tě to mohlo zajímat. Jako jsem jako tak houslistku. Jako houslistku, dobře. V roce 1953 se narodila krásná herečka Kim Basinger, kterou já teda miluju v 9,5 týdne. Skvělá. Dlouho jsem o ní neslyšela. Ani já, ale určitě hraje. V roce 1966 se narodila Sinéad O'Connor, což je irská zpěvačka. Já vím, já přemýšlím nad tím rokem. 1966. Nicméně já jsem si vytáhla proto, protože já jsem měla období dohola. Jo, já jsem chodila několik let na 3 mm a říkali mi Sinéadka. Jo, ta byla úžasná. Což jsem brala teda dost jako kompliment. Teda pan Pachl na škole mi říkal skinhead, ale to je jsme někde jinde. Ale co mě přišlo hodně zajímavé, že v roce 1744, tedy 8. prosince roku 1744, se Madame de Pompadour stala milenkou krále Ludvíka 15. To se takhle ví? A mě by zajímalo, jako, jak to ví, že se zrovna 8. prosince stala milenkou. Odkud si tyhle informace získala, prosím tě, to by mě zajímalo. To jsou tajné zdroje, které nebudu publikovat. Tak. To bude ten problém. My jsme tady načali samozřejmě, že máš dvě dcery. Jaké to je být maminkou dvou dcer a zároveň dítětem? Nečekané. Tobě? Nečekané, krásné. Já jsem vždycky myslela, protože moje ségra má tři děti, tři kluky. A když jsem čekala první, tak jsem myslela automaticky, že to je jasný, že budu mít kluka, tak jsem byla překvapená docela. Ale je to úplně správně, je to hrozně dobře, že máme jako dvě dcery. Co k tomu říct, nevím, je to prostě, jsou skvělí. Obě, nemůžu na ně nic špatného říct. Jsou obě po mamince, jsou veď, obě určitě. Právě tím, že jsou jako já, tak jsou skvělí. Jasně. A když jsme tady byli spolu na jaře, tak ty si plánovala vydání své knihy a křest knihy a dneska už máš knihu venku, křest proběhl. Jo, proběhl tady. Proběhl tady v září. Během celetní korony nějak. Ano, ale my jsme to stihli úplně takhle krásně, přesně 16. září, že... Je to, my jsme vlastně byli na tom zájezdu, taky no, jsme ho byli, stihli ještě. No, ty jsi tady nebyla. Ne. Ale někteří tady dorazili, byla tady kmotra, paní Jendžurová, a bylo to moc milý a právě asi za 3 dny na to už se vlastně tyhle akce nemohly dít, takže mě to vyšlo tak krásně. Mám tady tu svoji knížku, jsem vzala sebou, mám tam i právě... Brokflek a strašidla. Ano, Brokflek a strašidla, od ní vlastně vepsáno, já nevím, jestli to někde někdo vidí, ale vidí. Je to tahle knížka, mám z ní hroznou radost, dělala jsem na ní vlastně asi jako velmi intenzivně 3/4 roku, s tím, že to mělo vyjít vlastně na jaře, kdy přišla první vlna covidu, to se odložilo, tak to vyšlo až na podzim. Ale úplně prapůvod je vlastně před 8 lety, kdy jsme s holkama, když jsme chodili ze školky do školky, tak jsme vymýšleli příběhy, které jsem pak vlastně až sepsala, které jsou v téhle knize. Mm-hmm. A je normálně možný koupit teda? Úplně normálně. Super. Úplně normálně můžu do obchodu a říct si, že chci, půjdu mezi knihy s pohádkama. Jo. A tam si ji koupím. Můžeš jít normálně, jako vejdeš do obchodu, normálně se zeptáš. Zatím ještě jo, nevím, právě, jak dlouho. Teď jsem to chtěla říct, že zatím normálně můžeš jít. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat, ještě to normálně. Pokud ale se stane zase něco nenormálního, tak můžeš jít na internet a přes ten internet si to objednat. To je úžasný. Jo, Dobrovský, Luxor, Albatros Media, jako mělo by to být zatím všude. Mezi zatím. Čechovem a třeba Puškinem? Dostojevským. Najdu prostě ano, Brokla, Fleka a strašidla. Jo, rozhodně je to, jako je to vyprávění, nejsou to jednotlivé pohádky nebo příběhy, ale je to jeden celistvý příběh, takže nečíst na přeskáčku a je to tak círka pro děti mezi 4 a 10 lety. Takže a pak pro důchodce vlastně. A pro rodiče. Dobře. Jo? A ty s tím, ty to čteš dětem? Jo. Nemyslím svém, myslím i cizím. Jezdím po školkách nebo chodím po školkách a je to hrozně fajn si získat vlastně nějakou představu o tom, jestli to funguje, ta knížka.
No, funguje. No, pěkně. To je super. Tak Brok, Flek a strašidla od autorky, herečky, skvělé kuchařky Moniky Zoubkové. Možná, že příště by si měla vydat kuchařku. Vlastně. Uvažuju. Krupicová kaše na mnoho způsobů. Určitě. Jenom když jsme u té krupicové kaše a u těch tvých báječných receptů, jo, tak já tady občas svým hostům dávám nějaký dáreček a protože jsme u toho dětství, tak já pro tebe tady taky jeden mám. A říkala jsem si, že se ti bude hodit, zvláště budeš-li opět vařit tak skvěle, jako vaříš. A můžu to vytáhnout? Můžeš, určitě. Můžeš to klidně vysypat. Protože tam, já jsem to z toho vlastně jako potom vystřihla z toho, ale já když jsem tam sypala cukry, tak jsem říkala, že kamarádi mě znají, kdo mě zná nejlíp a i opravdový kamarád přinese mi z kavárny cukr. I máš tam z různých kaváren různé cukry. Je jich tady opravdu různých hodně. Barev, velikostí a je jich tam poměrně dost. A myslím si, že na pár krupicových kaší ti to bude. Ano. To možná začnu sbírat tyhle. No, no. Tak. Vysyp to a dávej si to, vzali si novou kroniku. Na obaly. Já jsem šťastná, děkuju. Tolik cukru. Já budu moc péct cukrový. Naše téma dětství je naprosto správně, protože Monika má prostě radost z barevného cukru. Mně stačí málo. Stačí málo. My tady máme dotaz, velmi zajímavý. Jeden respondent by chtěl odpovědět na dotaz náš první erotický zážitek. Nicméně my se dneska bavíme o dětství, takže to nejde, my vůbec. To zodpovíme. Je po desáté teda je, ale... My to zodpovíme, jakmile skončí pořad. Jo? Takže my odpovíme. A pak tady je taky odpověď první. Na naší soutěžní otázku, jaké je tvé křtěné jméno? Ano. A je tady, že to je Luisa. No, není. Luisa? Luisa. Prosím vás, pusťte tam Mílu a Štěpána. My se srovnáme. Zajímalo nás, jak by vypadalo, kdyby se dětství skřížilo se světem dospělých. Mílo, ty jsi stejně můj nejvíc nejlepší kamarád ze všech. Jsi taky můj nejvíc nejlepší kamarád ze všech. Já se s tebou rozkamaráduju a do smrti smrťoucí s tebou nepromluvím. Ne, já se s tebou rozkamaráduju a do smrti smrťoucí s tebou nepromluvím až do smrti. Ne, já se s tebou rozkamaráduju a do smrti smrťoucí s tebou nepromluvím. A proč to máme sedět? Dokud to nedojíme. To je nuda. Milo, mohl bys prosím tě jít zkoušet? Jo. Mohl by si prosím tě jít zkoušet teď? Jo, si to jenom domaluju. Milo, my tady akorát všichni čekáme. Jo, už jdu. A co mám dělat? Co to bude? Já bych si dal horkou čokoládu. Sorry, horká čokoláda není. Máme kafe, čaj, pivo, víno, limču. Nebo nějaký tvrdák? Tak já bych si dal horkou čokoládu. OK, ale ta není. Horkou čokoládu nemáme, sorry, fakt není. Jasný. Takže káva, čaj, nebo svařák se můžu udělat, nebo grog? Já bych si dal horkou čokoládu. Ty vole! Pardon, se omlouvám, ale horká čokoláda není. Prostě není. Já to jako neumím vytvořit, když ji nemám. Jsou moje cigára. Je alkohol? No ale ty už jsi měl dneska, jo? Takže jenom jednoho panáka. Jenom jednoho. Tak aspoň dva. Dobře, tak dva. Jí. A můžu pět? Ne, Mílo, nemůžeš pět. Jsem se jenom zeptal. Čtyři. Prosím vás. Nezlobte se, já vím, že nemáte horkou čokoládu, ale já bych ji hrozně chtěl. Já vím, a co mám jako dělat, já ji prostě nemám. No, ale to teda vůbec není fér. Štěpáne, už jsme dotočili. Pojď, jdeme domů. Nechci! Tak třeba i takhle by to mohlo vypadat. Tak, na zdraví. Na zdraví. Fuj, to je sladký jak cecek. No to jsi vymyslel teda. Poznala ses v tom, Moniko? Já jo.
A hlavně moje dítě jsem v tom poznala teda. Ne, moje děti jsou hodný, já tohle vůbec nepoznávám se v tom. Děti. To ale hodně přicházíš, Moniko. Ale pamatuju si, tohle mi říkala kdysi Ivana Chýlková, když byl Jáchym malej, že takhle ležel v obchodě, třeba něco chtěl na zemi a prostě vztekal se. A ona říkala, si taky lehla a taky se vztekala. A že on pak pochopil, že to hodně trapný a vstál a odešel. A ji tam nechal, ať se vzteká. Ano, a že to byla jediná možnost, jak to Jáchyma prostě nějak z toho dostat. Tak já jsem nemyslela konkrétně, jenom teď v tom vztekání. Teď se mi napráskala. Děkujem. Nejenom v tom vztekání, já jsem si myslela vůbec jako v těch reakcích těch dětí tam jo, prostě. Jo, tak jasně. Ale... Nejvíc nejnejka, jo, nejlepší kámoška. Jo, kakajo prostě. A nebylo by, ne, není kakajo. No, ne, není. Já se ještě jenom rychle vrátím k tomu Hulkovi, protože já jsem si uvědomila, jak máme vlastně jako společné věci, co nás jako spojuje. Protože Hulka, jak víme, nehrál v Ježíšovi, ale hrál v Drákulovi. Mm-hmm. A v Drákulovi jednu z krvinek tančila Zorka. Ta moje kamarádka. Ty jsi ukázala tu Zorku. Ty jsem ukázala na ty plišáky. Tak jsem se trošku lekla, Zorko. Jo, takže já jsem chodila na Drákulu, protože tam Zorka tančila krvinku. Jo, v Drákulu jsem taky viděla několikrát. A pokud tančila zrovna Zorka, tak určitě jsem ji taky viděla. Určitě. Že třeba... Byla tam jedna z těch 200 krvinek. Ne, tolik jich tam nebylo, Zorko, já vím, bylo jich tam asi jenom 10. Jo, to se mi taky líbilo. Jo, to se mi taky líbilo. No, nicméně. Já vám dám nápovědu, protože já bych hrozně chtěla někomu ten dáreček dát, takže já mám nápovědu, to jméno, které má Monika křtěné, má svátek 13. července. Tak kdo bude rychlý a odpoví, tak od nás dostane CDčko a dvě vstupenky na Kašpara. Ano. Na Kašpary, tady. A my, Mončo, pomaličku končíme, protože už přetahujeme strašně moc. Ne. Protože jsi strašně zábavná dneska. Já jsem komička. Jsi komička, protože to říct, jsi komická. Tak já bych vás chtěla ráda pozvat na příští stream, který se koná ve čtvrtek. Tedy to bude 10. prosince. A mými hosty budou Tereza Rumlová a Aleš Petráš a budeme mluvit na téma fenomén Nový rok. A pak máme speciální vysílání, které je hned den poté, tedy v pátek 11. prosince, kdy mými hosty budou Jitka Nerudová, Petr Halíček a Jakub Špalek a budeme hovořit nejen o streamu a o rádiu, ale i o tom, co nás třeba dále čeká nebo taky nečeká. Takže se nás nalaďte vždycky v 9 hodin večer. Tady na Facebooku a my budeme doufat, že začneme včas. Já vám držím palce, no. My taky si držíme palce. Držme si palce. Děkuju ti, že jsi přišla. A tak. A to nevadí. A pak zodpovíme tu otázku. Perfektní. Mimo záběr. Mimo. Všechno si řekneme mimo. Tak naschranou. Krásný večer a děkujeme za trpělivost. Naschranou. Jdeme tančit? To slušel Zdeněk dočekal. Toho znám taky. Taky úžasný houslista.